Bývá už jenom pár dnů, dokonce akce Kniha za poštovné. A vůbec první knihu, kterou jsem v životě napsal, Podnikání na Amazonu, kde je kompletní návod od A do Z, jak rozběhnout podnikání s fyzickými produkty na největším tržišti světa. Amazonu určitě znáte. A já jsem se díval na seznam objednávek knihy a já jsem vás tam nenašel. Tak jsem vám chtěl jenom připomenout, že už zbývá jenom posledních pár dnů a posledních pár hodin, kdy můžete získat nebo využít tady té akce, pak už bude kniha znovu za cenu, za plnou cenu 295 Kč. Takže jděte na stránky www.kniha.amazonu a pokud jste tak ještě neudělali, tak si objednejte knížku, ať máte doma i vy.